Vítám vás, přátelé, takže co jste chtěli jako poslední z mého literárního auta? Je teda požadavek od Báry a to je krásná kniha paní Bovaryová od Gustava Flauberta. Se vyslová Gustav, ale když mu řekneme asi Gustav, tak si myslím neurazí a nic se nestane. Každý den něco nového se člověk učí. Já jsem třeba teďka v Mykyně na sluníčku v krásném počasí si musel otírat zamrzlý přední sklo. Což jsem si jsem nevěděl, že lze, že se taky někdy něco takového stane. Ale je pravda, že třeba před 3 lety, nebo když jsme byli v Popradu se školou, tak jsem v kraťasech chodil ve sněhu. To je taky fakt. No nic. To s paní Bovaryovou a s Gustavem Flaubertem nemá vůbec nic společného. To jsou novinky z mého života. Jdeme na Gustava Flauberta. Gustav Flaubert je tedy francouzský realista, který ovšem nebyl realistou, tak říkajíc, od začátku své literární kariéry. Naopak, on se po tom, co se tak nějak začal vůbec o literaturu zajímat, to bylo pořád ještě v první polovině 19. století. A to znamená romantismus. Navíc Gustav Flaubert se seznámil s Victorem Hughem, velkým to francouzským romantikem. Tak pozor, musím pustit policisty, ne, dobrý, vejdou se. S velkým francouzským romantikem. A toho ovlivnilo. Takže on ze začátku vlastně Gustav Flaubert psal romantismus, ale potom, vlastně po revoluci v roce 1848 a tak nějak obecně celkový ztrátě iluzí z života, ze světa a tak dále, se nakonec Flaubert uchyluje k objektivnímu realismu a vlastně romantismus opouští naprosto jako plánovaně, veřejně. Říká, že teda prostě ten romantismus je podle něj mrtvej, plnej iluzí, plnej prostě věcí, který není potřeba už dále opěvovat. Opěvovat bitvy, války, nedotčenou přírodu, všechno tohle, co vlastně ti romantici akcentují, Flaubert odmítá. No a vstupuje do literatury pak právě paní Bovaryovou. Paní Bovaryová se stala za prvý potom kultem, hitem, protože je to vlastně první skutečně realistický román. Mluví se vlastně o paní Bovaryové jako o románu, který definitivně spouští realismus. Ale bylo to strašně kontroverzní. Dokonce asi je stejný rok, co byl Baudelaire souzený za Květy zla, tak byl i Flaubert souzený za paní Bovaryovou. A to proto, protože tam vlastně Flaubert popisuje ty milostní hrátky paní Bovaryové Emmy s těma milencema, že jo? Tam se Flaubert až tolik jako řekněme nedrží zpátky, ale není to z dnešního pohledu nic hroznýho, ale prostě nějaký nádech erotiky tam je a docela živě popsaný. A za to byl souzen, byl to někdy v 50. letech, byl nakonec zproštěn viny, že to teda vlastně, byl ten zákon, že to je zneuznávání instituce manželství a za nemravnost, to bylo teda to, proč byl souzený. No, ale byl osvobozen. Nicméně, protože tehdy pořád ještě byla katolická církev hodně silná, se vlastně dostala paní Bovaryová na ten index zakázaných knih, které tedy se nesměly veřejně číst, nesměl nikdo asi v kostele o nich mluvit, já nevím, co se stane, když se dostanete jako zakázaná kniha na index zakázaných knih, co se s vámi nesmí dělat. No, to ale přidá na popularitě na jednu stranu, no. Takhle, paní Bovaryová vycházela, jak už to bývá v realismu v 19. století, nebyl ještě čas na to prostě vydat 350-stránkový román jen tak a čtěte si to vycházelo samozřejmě postupně časopisecky. No to je časopisecká verze. Kdyby se vlastně dala do toho románu, tak by měla třeba 500-600 stránek, byly tam ještě dlouhý popisy, dlouhý odbočky, ještě i dějový. Takže vlastně ten román, co máme, je zkrácená verze, ten definitivní román. Flaubert ho hodně i přepisoval. Vlastně asi ta verze, kterou máme my, jako už teďka lidi prostě v roce 2020, tak je to verze od Flauberta několikrát přepsaná tehdy, protože on
se narodil v městě Rouen, pocházel z lékařské rodiny, takže tady máme jako autobiografii taky. Ale šel studovat, myslím, práva do Paříže, ale měl velký mentální, psychický záchvaty a epilepsii. A jeho táta, když viděl, jak ho tam to studium takhle prostě zmáhá a co se tam děje, tak ho radši stáhl z těch studií a vzal ho zpátky k sobě do Rouen a pak ještě na venkovský sídlo, bylo to prostě dobře zajištěná rodina a Flaubert tím pádem mohl jakoby si sám klidu sedět a psát si. A hodně se k těm svým románům vracel, hodně je předělával, protože prostě na to měl čas, měl se vlastně pouze věnovat literatuře, nemusel řešit nic jiného. Takže to je, miloval taky historii a tím, jak zase nedokázal prostě jenom tak sedět, tak hodně cestoval po Evropě, ale víme, že byl i v Egyptě a tak, takže to byl zároveň cestovatel, který se z těch vlastně svých cest snažil taky něco dávat do svých děl. Paní Bovaryová teda, samotný ten román. Vžil se takový termín bovarismus. Bovarismus je vlastně jakýsi stav mysli, při kterým vy utíkáte do světa iluzí. Vemte si to, že byste si chodili večer lehnout a místo toho, abyste si prostě přemýšleli o tom, co zítra, co jsem udělal dneska a tak vůbec asi tu realitu úplně vymažete a přemýšlíte o tom, kde byste byli radši, co byste dělali radši, kam byste utekli a tak dále. To vlastně absolutní nespokojenost se současným světem, s tím, jak žijete, tak to je bovarismus. Je to útěk prostě do světa iluzí, snažení se odmítnutí toho života současného. Není to jenom ovšem odmítnutí, taky velká pasivita, že jo. Když je to ten bovarismus je spojený i s tím, že odmítáte vlastně dělat něco pro to, aby se ten váš současný svět změnil. Paní Bovaryová řešila ten stereotyp, to svoje manželství prostě u maloměšťáckého téměř venkovského doktorka, který sice ano, jí prostě nosí tyho květy až k nohám, je na ní miloučkej prostě, ale má jí jako ozdobu prostě, je to strašně podobný námět s tím, co Henrik Ibsen píše v Noře, v tom domu pro panenky, protože jsme na tom byli i společně. Že prostě ten manžel bere tu svou manželku jako něco daného, jako tam posazenýho na tom gauči. Nehodlá se vlastně o ní jí brát skoro jako ženu, jako nějakou bytost lidskou. No a tohle to samozřejmě tu ubíjí paní Bovaryovou, která uniká nejdříve do světa iluzí, ale potom vlastně má milenecké avantýrky, takže prostě podvádí svého manžela. Ale i ty podvody, i ty milenci vlastně začnou po chvíli mrzet, nebo respektive to omrzí. A to hlavně proto, protože vlastně paní Bovaryová má tu iluzi, ten sen, to vysnění, čeho chce dosáhnout vlastně nereálný. Ona totiž chce najít v jakousi žhavou, fantastní a neustále prostě plamenou lásku, kterou ale člověk může zažít tak nějak řekněme prvních pár okamžiků s tou novou osobou. Pak ať už chcete nebo ne, prostě to do nějaký alespoň rutiny spadne. Já třeba za mě to mám rád, že jo, vždycky se to měl rád, když jsem se prostě seznámil s nějakou holkou, tak než opadly takový ty prvotní nějaký jako oťukávačky, tak potom, když už to naopak, že už víme, co jako má druhý rád jídlu, kam rád chodí a tak nějak už se to prostě spíš ustálilo. No ale to paní Bovaryová nechce, tak furt chce zažívat to něco novýho, ale pokud možno klidně s těma současnýma lidma, no a to právě to je ten rozkol, který pak vlastně dovede k tomu, k čemu jí dovede, že jo. Víme asi vy, co jste to četli, co se stane, vy, co jste to nečetli, dobře čtěte. No, takže to je téma útěk nějaký do světa iluzí, nespokojený manželství, nespokojenost se stereotypním životem, nespokojenost s jistou náhradou za ten stereotypní život, no. Motivy tam určitě nějaký motiv z oblasti toho lékařství, že jo, který vlastně pak má fatální důsledek pro paní Bovaryovou. Časoprostor, důležitý je zmínit, že to je prostě současnost Gustava Flauberta. To městečko tam nějak zmínit, popsat to městečko, co se tam děje, jak tam jsou občas ty trhy, jak ona vlastně cestuje mezi těma milencema, to taky je asi dobrý popsat.
Jazyk je prostě objektivní, že jo, R-forma prostě bez nějakých velkých metafor, bez nějakých velkých kudrlinek jazykových, typicky realistický jazyk, no. Takže to bude asi všechno tak nějak, no. Pak samozřejmě popsat důkladně tu charakteristiku, hlavně mezi tím manželkem a Emmou a mezi Emmou a jejími milenci, to by bylo taky asi vhodný, no. Další dílo Gustava Flauberta, cokoliv, co si vyberete, já jsem od něj ještě četl nedokončený román Bouvard a Petiše, podle kterého byl natočený takový krásný seriál v české televizi. V hlavní roli s Miroslavem Horníčkem a Jiřím Sovákem byli jednou dva písaři. To je takový milej seriál, který ale jako neodpovídá třeba samozřejmě, protože to v 70. letech současnému vidění seriálu, kdy my přece jen těch seriálů chceme nějakou rychlost, napětí nebo nějaký humor, tak to je takový lyričtější, rozvláčný tohle. To vlastně o dvou vysloužilých písařích, kteří jsou v důchodu, bydlí spolu a vymýšlí neustále nějaký, prostě hrabají se v encyklopediích a vymýšlí nějaké nové neustále vynálezy. Ty vynálezy se vždycky nějak jako pokazej hrozně a jsou většinou jako prosmích, ale je to takový milý, jak se prostě snaží pomocí té vědy, pomocí těch nově nazbíraných zkušeností, znalostí z knih něco vymyslet. A vlastně je to spíš taková oslava, řekněme, selského rozumu, protože tam je ukázaný, že oni si něco vyčtou, pak to chtějí vyčtou jako z knih, ne, že by se navzájem něco vyčítali. Něco si vyčtou z knih, snaží se to aplikovat na ty svoje vynálezy, ale nedaří se jim to, takže vlastně oslava nějakého selského rozumu, když někdo něco vymyslí ad hoc, takzvaně, takže vlastně oslava i klasicismu, protože klasicismus za tomhle byl založený a realismus z klasicismu čerpá. Jo? Toť tedy však paní Bovaryové, kniha krásná, kniha kontroverzní. Mějte se, pa.